Přátelé, pojďte se pokochat se mnou. Tohle je tataráček v hospodě u Sedlerů, přímo na Karlově náměstí. K tomu Plzeň. A nechtěl jsem topinky, tak mám jenom opečený chleba. Ale to nejkrásnější je tohleto. Jo, a zrovna Ukrajina prohrává 1-0, jo. Mistrovství Evropy ve fotbale. Já vsadil na remízu, tak uvidíme, jak to dopadne. Na to, že by Rumunsko vyhrálo nad Ukrajinou, to mě vůbec nenapadlo vsadit. A tak je teprve 52. minuta, jo, takže za půl hodiny, nebo za více jak půl hodiny, jo, za 40 minut se může něco ještě přihodit. Nějakých 250 korun. Tady stojí tatarák. Já si myslím, že to je pěkný. Takže přátelé, já se s váma loučím. Z hospody u Sedlerů. Mějte se moc krásně. Čau.